každý rodný kůl. Z chlupatých nohou nejde šup, a hádanka temná jak důl. Drahí kamarádi, máme takový problém. Nemůžete tleskat, protože tady v 10 večer začíná diskotéka. A my to do té doby musíme dorazit. A to není naše diskotéka. To je opravdová diskotéka. Za 60 korun můžete si koupit lístky. Tak vážení přátelé, jedu třídou dál! Rovnou to smažíme! Toho pultu. Ještě jednou. Motory šílí, nákladák bílý mol. Tu si zrátka chvíli, svrdlení tváří svou.
Ale něco řeknu, ty šoudrzy, to je strašná věc. No já jsem si říkal, Praha, veď, koupím si sako. Tomu se nedá vydržet. Tak, milí veteráni, vy vidíte, že mám tady na vás takovou, místo, odkud se káže, nebo se zároveň přikazuje, protože veteráni studené války jsou projekt, který nejen připomíná naše kamarády, ale zároveň připomíná dobu, v který jsme žili. A jak to tak vypadá, v který taky žít budem? Veteráni studené války! Jedovatý těžký špinky, čas nechal stát. Promítač do kabinky, děti nesmí brát. Sochy stojí z hrdou pěstí, tvaru hvězdy, čelem ke zdi. Stop roků mizí v teplotách. Ještě nejsou až tak starý, je to pořád v nás. Ovona a Sparty, který sehnat nešlo z nás. Než bejt kámoš s trafikantem, lubrikantem, večer s kantem, na to přijít, jak se točí svět. Ale veterán už cestu zpátky pocitá, jako tenkrát je to fajn. Každý z nás byl na sebe, aby střežel raz. Je to celý trochu doják, a na zádech vraz. Vědět, jak se v bojně vyhnout, dráty zdvihnout a pak strhnout, nebo jině čekat v hospodách. Tak táhne veterán uši od dob války studený, ale pořád je to fajn. Je to fajn, spolu dávno prošli Lensko. Je to no!
Tak tenhle projekt, který vlastně vzniknul spojením hned několika zářných duší, který jsem měl tu čest v životě potkat, vlastně vzniknul pod kuratelou Zdeňka Juračky, Oty Petřiny, Fanánka a Milana Cimfeho, kterýho nemůžu nevzpomenout. A tehda části souboru Vítkovo kvarteto. Dneska jsme úmyslně vlastně vytvořili veterány studené války jako nepopsatelný tým lidí, který vlastně nevíte, co to je zač. Protože my se nepředstavujeme, neříkáme, kdo je kdo. Tak poznali jste, že spousta členů souboru má dneska dvoják, troják, čtverák. Takže musím říct, že jsem strašně rád, že tahle deska vznikla a hlavně, že vznikla za podpory vás. Protože když jsme začali tohle turné, tak jsme vůbec netušili, jestli někdo přijde, jestli nás někdo má rád a jestli snad ty veteráni budou žít i dál. Chcete to? Tenhle večer ale není koncert veteránů studené války. Tenhle večer dokonce není vůbec koncert, což jste jistě poznali. Protože dnešní večer je prostě mejdan. A je to večírková vzpomínka na naše dva kámoši, kteří už s náma bohužel rád nemůžou, ale který se vždycky, jako když tady stáli napravo nebo nalevo, tak pomrkávali a myslím, že nám drželi palce při tom, když jsme tuhle věc dávali dohromady. Tak zdravíme tě, Zdeňku, zdravíme tě, Oto, a děkujeme moc. We'll be right back.
pecka. Ale jako zajímavý je, že když jsme tu desku vydali, tak jak víte, Vítkovo kvarteto je soubor, v kterém jsem kdysi působil a který měl jednu velkou zvláštnost, že a to nechci se nějak dotknout našich jako fanoušků, ale chodili samý ošklivý chlapy. A jako všichni mě vyprávějí sexuální zážitky za celý život, co v tom Big Beatu byli. Kiss třeba, že? A my nic, ale nic, no, za celý život nic, děda je mi to svědkem. A tak jsem toužil, jako, aby jsme měli aspoň jednu pecku na ženský. A ve veteránech se nám to podařilo, takže teď úplně šokován jsem, že minimálně polovina, pánové, návštěvníků je krásná.
Tak jsem tady. Já vím, já vás tam cítím. Jak jen to jde,
žurat. Pozdyšně vážně zvat si, s nima se prát. Radši vázím pitlíky s práškem, co byl hůli. Kaplou se toulal, a ten závěr. Kaplou se toulal, a ten závěr. Thank you.
měl bych spát. Tma zamlklá a chladná, měsíc hledá okna prázdná. Chaotický sen si nechám ustát. A smít jenom smít, že zítra pochopím, proč každý ráno probouzí mě. Jsme to stihli vzpomenem v té náladě, že se držíme takový pěkný barovce, ono to tady tak vypadá jako v takovým pěkným baru, 3 hodiny ráno, sovy, tohle. Tak dáme ještě jednu, která je vzpomínka na našeho kamaráda, který už odešel před mnoha a mnoha lety. Byl to můj úžasný kámoš, naučil mě kouřit marihuanu, založil reggae svět v Česku, Aleš Drvota, ze skupiny Babalet. Pro něj je písnička Alibaba.
místo. Všude kolem je hory ke zní. Zůstalo tu po něm místo. Svět má svůj řád. V něm jsou nejprvní, první, první, poslední. A je. V podstatě můžeme večer skončit, protože máme 9 hodin. V podstatě můžeme, říkám v podstatě, protože víte, že další část, která se tady bude dnes večer vyvíjet, je v podstatě ve vašich rukou. Režie tady skončila, teď skončil program. Já nemůžu než říct, že mě velice, velice překvapilo, kolik lidí zná veterány student války. A samozřejmě, ale že pod Prahově za to musím poděkovat dvou mým nejbližším spolupracovníkům. Rádiu Beat a časopisu Reflex. Bez jejich pomoci se obávám, že bychom se na tuhle fantastickou šňůru nemohli vydat. Ale protože to dneska není večer veteránů studené války, dneska je to večer Zdeňka a Oty v návaznosti v takový té aluzi společenský večer, kdy si to bývalo Vítková kvarteta, dnes Zdeňka a Oty, tak vám musím říct, že jako to bývalo za stará, je to i dneska. Vy si to zkazíte, vy rozhodnete, kdy odsaď odejdeme, protože všechno, co se teď odehraje, už je jenom na vás. Já už budu jenom dirigovat. Budu sledovat, jak dneska publikum je vyspělé. Musím říct, že zatím rekord má Litvínov. Bylo to hodina 48 a toho posledního jsme museli zabít. Tak. Teď už si dělejte, co chcete. Už to není v mých rukou. Naschledanou, hezký večer! Baterka v mikrofonu, už svítí červeně. To záleží na vás, nevím, na co budu zpívat.
kluci. Já to nedám. Co myslíte, dám to? Mio, já ti napovím ty slova. O sole mio, Igore, svíhneš se, jako vždycky. O sole mio, já tě jsou nezvé. Thank you.
Hele. Vítkáči jsou ale jako vždycky bývali. Bez zkoušky, po 4 letech. Flaška kořálky, 2. flaška kořálky, 3. flaška kořálky. A na pódiu se děje to, co se dělo vždycky. Jak kdyby ty 4 roky nebyly. Sex, drogy a rock'n'roll. Korunovou vstupenku na disko od 22 hodin tady vedle, budou váma zataraseni za zpěvu bojového typu Je to disko! Diskotéka! My vám dáme, barmani! A teď si dáme Pizza Grill! To bych blil!
hrajem AIDS, tak si to musím užít tady. Protože jednou vždycky toho Igora za představení prostě bojec musím. Většinou to bylo v AIDě, ale ta je dlouhá, tak by se nevešla. Pizza grill, to je denní grill. Už léta neměníme styl. Po ránu jedem teplý toast. Do prachu za tak málo sous. Co milujeme. Není, no víte, Marku, ty to víš, ale my jsme byli podezříváni, že jsme alkoholici, protože vypadáme divně, chováme se divně, pravda i ta hudba je taková divná, ale to všechno vzniklo tím, děkuji ti. To všechno vzniklo tím, že hned na začátku, hned v mládí, jsme byli indoktrinováni zvláštní chemikálií, která nám vstoupila do těla a způsobila ty změny, které na některých z nás jsou viditelné i v pozdním středním věku. A to nebyl rum, to nebylo pivo, to byla limonáda jménem Broňa! Oh,
tady všichni jste. V podstatě vás hudba nezajímá. Vy chcete vidět to skandální vystoupení. Benavítka, jediné světové solo na hlavu. Já bych vás poprosil o rytmický potlesk. Která jakž tak zabírala, ale zase to bylo jenom na chlapy. Tak my vám jí dáme.
malička holčička a starý gentleman. Střídání na stráži, on chce mít obtýden. Dáma je zkušená, víno a parfém. Kostky jsou vrženy, vždy spod večera. Vyšli snadno. To by jen tak vypadalo. Přece jsme jako ty Springsteenovci. Hrajeme 8 hodin dokupy. To znamená... To se směju. Nějaký čas.
Dáme to ještě jednou. Tak to u nás bývá zvykem. Pinčku, odklepni nám. No, nepočkejte, na to začne. Ne, odklepávej to. Hele, po komunisticku nepřidáváme, protože si to lidi nezaslouží. Veteráni studené války, Vítkovo kvarteto, bude postupně odcházet tady do hospody, kde s vámi osobně prožijeme noc, se všema, jako vždycky, protože moc mě potěšilo, že tady v podstatě dneska večer nebyl nikdo cizí. Všechny vás osobně znám, mám radost, nazdar na balkoně, nazdar dole, protože jediný, co by mě teda opravdu naštvalo, kdyby se mezi nás někdo infiltroval. Každý si hlídejte svýho souseda. Kdo nebude vědět, co bude následovat, okamžitě ven. Na mraz, vyvest. A já to budu kontrolovat. Světlič, osvětli mě je, jestli je můžu vidět. Ne, jestli je, můžu je. Nech to rozsvícený do nich. Já to chci kontrolovat. Může se stát, že přijde někdo cizí. No, jste se divili. I ze Slovenska můžou přijít. Ale my jsme na to připraveni. My se mezi sebou známe. Už vás sleduju. Sleduju vás bedlivě. Thank you.
to vy, umíš to. Kam jde ten s tím černým podnámem? Chodí tu, je lehce. Ještě třetí generaci Vítkáčů, nahoře čtvrtá generace Vítkáčů. A jak se tak na vás dívám, ještě dlouho zůstanou veteráni, Vítkáči, Zdeněk i Ota prostě s náma, protože jinak to ani nejde. Dokud si poslední z nás bude pamatovat, je to on, pražský démon, tak jsme tady všichni společně. Tak hezký večer. Yeah.
nic z nás nenapraví. Potřebujem pravdu znát. A skončila už válka chladná. Můžem klidně spát. A srdce máme prázdná. A nedáme to znát. Prosíme tě, vrátil nám nepřítele, vrátil tě! Za vlast. Jak to vidíš ty chlapče s tím nádherným videem, který jsem ti říkal, aby spustil, když dojde k této chvilce, on už tam není. Oni už je na pivo. On už asi do prdele. Hele, seš tam nebo tam nejseš? Jo, je tam. Tak pust zvuk. To stojí za to. Jako kvítek na tubetějce. Patříte spolu k jedné straně. Ty půjdeš navždy s nimi odhodlaně, aby se s dějinami nevláčel za cizím vozem hlavou dolů. Aby si vždy svůj chleba namáčel uprostřed svých u společného stolu. Patříte spolu navždy k jedné straně. Ta jistota je mocnější než zbraně. Ty víš to. Ty to víš.
ty vděčně myslíš na ní. Aby mu cenu dalo i město.